Jak už určitě víte, začátek tohoto týdne byl pro nás hodně speciální. Sony nás totiž jako jediné z Česka a přilehlých krajin pozvala na představení The Last of Us Part 2 do Los Angeles, což pro mě a Jirku znamenalo opět naházet všechnu potřebnou výbavu do kufříků a vyrazit vstříc dalšímu dobrodružství. Tentokrát zvlášť, každý svým letadlem, a jestli nás sledujete delší dobu, tak už asi tušíte, že když my někam letíme, vznikají šílené historky. Ta aktuální začíná dost nevinně. Ve chvíli, kdy jsem se já přesouval na letiště, kupoval si kafe, lezel do letadla a sledoval tyhle krásné scenérie za okýnkem, Jirka mohl ještě chvilku spát. Pak se přesunul do Zetka a ve chvíli, kdy jsem já využíval veškerého času na přestupu v Paříži, vznikaly pondělní novinky. Pak ale přišla krutá zpráva a začátek oné šílené historky, kterou jsem vám před chvilkou sliboval. Ano, jenom tak, bez vysvětlení, bez omluvy, Jirkův let do Varšavy byl zrušen. Tak, já jsem na letišti, ale zrušili mi let do Polska, takže vůbec nevím, jestli někam poletím a jdu to teďka zjistit. Tak, moje cesta do LA přes Varšavu zatím vypadá nějak takhle. Musím vystát tuhle frontu a pak se uvidí. Solidní horor, co říkáte, zvlášť když do Los Angeles jedeme vysloveně na 2 dny, ale ani v takové chvíli nebyl prostor pro nějaké nářky, muselo se jet podle plánu, co to šlo. A tak zatímco já nastupoval do čarokrásného letadla Air Tahiti, obdivoval květiny po starších stewardek a sám jednu dostal, tu květinu, Jirka si zahrál na mámu ze Sám doma, směnil hodinky za letenku do New Yorku nebo co a pozvolna se také začal přesouvat za oceán. Ovšem zatímco já jsem užíval koupací náladu, vynikající jídlo a perfektně fungující systém pro sledování filmů a všeobecné obveselení, Jirka vydával vzpomínaný souhrn a sledoval restartujícího se tučňáka? No, ne moc dlouho. Z původního letu do Los Angeles se totiž stal let do New Yorku s pochybným pokračováním. Zatímco já jsem v klidu zjišťoval, jak vyzrát na logickou hru 2048 a sledoval naše letadlo ze všech možných virtuálních úhlů. Od Jirky pak chodily zprávy ve značně zkroušeném duchu, zatímco já už vystupoval z letiště v LA a mířil na hotel. Nakonec to ale všechno dobře dopadlo a tenhle dadaistický příběh má šťastný konec. A zítra už jenom Last of Us. Slibujeme.